říkal. Pokus hlavný, 175 kg připravíme pro Vojtěcha Lakoného. Až skončí tato skupina, bude následovat 15-minutová pauza. Po skončení dřepu bude 15-minutová pauza. Čeká je připravená pro Vojtěcha Lakoného s autobus Diabolic nad Nisou. Pro Zbytka Zuno světě Siska Týna. Po něm se připraví Vremenařík a Filip Porteš. Až skončí tato skupina, bude 15 minutová pauza. Čeká je připravená a Zbytek Zuna 190 kg. Váha zůstává 190 kg. Pro Viléma Minaříka zde je poskok zákonní. Čeká připravená Vilém Minařík 190 kg. Váha zůstává pro Filipa Porteše se Olympia Zlín. Čeká připravená Filip Porteš 190 kg. No tady hospoda už ještě do jedné hodiny má otevřít. Dobře. Pokus hlavný. 200 kg připravíme pro Václava Vlka z fitnessu z Kandina. Na náměstí. Cože? Nevím, tady ne. Na zámečku. Raspinavě, 4 kg. Ne? Zámeček. Čeká připravená Hlása Vlk, 200 kg. Raspinová, to je tady 4 km od hotel Zámeček. Tam to asi má cenu. Ještě 15 kg připravíme pro Dominika Ryšavého z té Jakubrou. Po něm se připraví Jaroslav Němec a Roman Štěpánek. Čeká připravená Dominik Ryšavý 215 kg. Obus hlavní dřiva, 255 kg připravíme pro první pokus Jaroslava Němce, super talentovaného závodníka z SK z Hodosevny, reprezentant. Připravme
Čeka připravená 255 kg. Lakný připravený. 180 kg připravíme pro Romana Štěpánka z Tejl Svitavy. Podím se připravený Vojtěch Lakomín a Zbyněk Zuna. Až skončí tato skupina, bude následovat 15-minutová pauza. Poté bude následovat Benchess. Chcete víc než 15 minut? Čeká připravená Roman Štěpánek 180 kg. Si vytisknout výštěvání. Máš to tam někde, máš to asi nevazí. Pokus hlavní. 190 kg připravíme pro Vojtěcha Lakomého z Tejl Autodromu Jablonec. Po něm se připraví Zbyněk Zuna. Čeká připravená Vojtěch Lakomý 190 kg. To ten Němec, má lísteček nebo ne? Platný, 200 kg. Připravíme to Zbytka z Lusky, Zbytka Pílna. Po něm se připraví Vynařík a to je Poteš. Číka připravená, Zbytka Zuna, 200 kg. Pokus hladný, třeba 210 kg připravíme pro Václava Vítka z Pětnáctí z Krapílna. Po něm se připraví do Vítky Vršavy a já vás mám Němec. Číka připravená Václav Vlk, 210 kg. Poslední 3-0. 225 kg připravíme pro Dominika Ryšavého z Tejl Manšou. Po něm se připraví Jaroslav Němec a Roman Štěpán.
Čínka připravená a Dominik Ryšavý 225 kg. Jaroslava Němce z SK z Sedlčany. Číka připravená, brutálních 270 kg. Pro mladého závodníka Jaroslava. Zlatný 190 kg připravíme pro Roman Štěpánka z Téje Světavy. Roman Štěpánek zahajuje třetí, poslední pokusy. Až skončí tyto pokusy, bude následovat 15-minutová pauza před další disciplínou. Čeká připravená Roman Štěpánek 190 kg. Už to byl doraz, to bylo se musel, už to bylo jenom pro někdo. Jinak se náčka nevě. To je jako velký psycho, že šel včera dvěma. Mumu totiž Milan, přeš 14 dní. Pokus volatný. 200 kg připravíte pro Vojtěcha Lapiného se autor děl Jablonec a Miso. Když se připraví Zbigněk Zuna a bude vyjadný. Čeká připravená Vojtěch Lakomý 200 kg. A Němen, až bude plát, tak bude i ruský rekord. Rako. Co tam mám sem? Pokus platný, 3-0. Váha zůstává pro Zbyňka Zunu z fitnessy z Krabílena. Co se stalo? Takže Čínka připravená, Zbyňek Zuna 200 kg. Pokus platný, to je zvláno pokus platný. Pokud tam je co, to je on nebo... Ne. Čeká je připravená pro Miléma Minaříka 200 kg. A čekej na povel potom ještě. A vrací kolena, a čekej. Jde se dolů, dáme 20. Bohužel. 215 kg. Prosím bych hlavního rozhodčího. Prosím bych hlavního rozhodčího. A pozdruhá. On chtěl změnu, to nemůže jít dřepu změnu, ne? Na poslední chvíli. Takže 215 kg pro Václava Vlka z fitnessy z Krabírna. Čeká je připravená jeho pokus o národní rekord. Jenom na mrtvo, takže...
pokus hladnáčná váha zůstává pro Filipa Poteže. Takže kdo bude mít rekord, když to dá Poteže? No, se udal první. Číka připravená, Filip Poteže. Jestli 15 kg. Třeba někde najde nějaký strašný energie. 11 kg. Bohužel na cíli závodníka opět stejný zásah na tarači. 281,5 kg. 281,5 kg je pokus o národní rekord, nejenom v juniorech, ale pokud závodník zvedne, tak to bude zároveň i mužský národní rekord. Tento mladý juniorský reprezentant ohrožuje rekordy mužů. 281,5 kg pro Jaroslava Němce. Čím je připravená a stojí za to povzbudit závodníka, protože to opravdu extrémní výkon. Bohužel. Ale opět skvělý.